pičo. Za 4,50. Pičo. Až bude vině kosa. Pičo. Aby si nebyla bosa. Marky. Pičo. To je jako dostává blbý. Děkuju teda, no. Nemáš zač, zač. Svatba. Já jsem si měla tvojí vodou svatba. Svatba. Hej, ale jako jestli to slepý na ten nehet, tak budu mít... Dadu. Ogrilovala Černý chlupy. To přesně jsi chtěla. Žlutobílý kuře s černýma chlupama. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Je to tak dobrý? Jo, ty chlupy musíš. Hej, Aneta je hnusná. Na chuť je fakt odporná. Já ji furt nepřišla na chuť. Už to rozčelně dneska. Ty čipsy jsou lepší. Vyhodíš jak smetí. Mám si na půdu. Jo, pálím pustit. Máš. A hodně. Já ani ne. Hodně moc. Počkej, když to má i jo. Máme být, máme tu bustičku. Jen na expedici.